pádem si vidí na světě, co dokáží AIDS jako překonat, jakože není imunitní. Je to nějak genetický svět. To je pár takových lidí. Kdo se na to pracuje, protože znamená. Snaží se to být zvolit. Tak je možný, že on vlastně to přežije. Určitě. Já jenom se nebožím. Tak, jsme tady v takovým komornějším složení, tak já udělám tu přednášku taky komornější. Ono ten název si o to přímo říká. Já teď musím říct na začátku několik věcí, abych na to nezapomněl. Tak zaprvé chci organizátorům poděkovat za to, že mě sem pozvali. Pak chci říct, že jsem strašně rád, že jsem tady v Brně, v mým oblíbeném městě, ač jsem Pražák. Jezdil jsem sem hodně často, spolupracoval jsem tady s celou řadou lidí a zrovna, když se budeme bavit hodně o elektronové mikroskopii, tak Brno je takový město, který se, co se týká elektronové mikroskopie, tady se produkovala celá řada velmi úspěšných modelů elektronových mikroskopů a ta tradice pokračuje dál, takže bez Brna elektronová mikroskopie jakoby neexistovala. A to je možná ještě něco, co jsem chtěl, ale to jsem zapomněl, to si určitě vzpomenu. Tak, řekli jsme komornic. Tak, mikrosvět, věda a umění ve fotografii. To je takový zvláštní název. Tadyhle ještě se podívejte, odkud pocházím. Já jsem teda z akademie odešel už do důchodu, do šťastného důchodu. Sice jsem obden zpátky, už bez jakýkoliv výplaty, což si strašně považuju. Ale mám ještě třetinový úvazek na přírodovědecké fakultě, protože styk ze studenty zpomaluje stárnutí a to už teďka potřebuju hodně. Tak, co jsem slíbil, že tady představím. Hned se podívám, co to je. Tak, to je takový hodně obecný, že jo, tam se dá schovat všechno. Ona ta přednáška dneska spíš bude se týkat, bude to vizuální záležitost, takže se dívejte, abyste viděli, jaká krása, určitě hodně z vás s tím má zkušenosti, co všechno v tom mikrosvětě můžeme vidět. Takže se tady dotkneme jak vědy trochu, samozřejmě máme jenom velmi omezené prostředky za tu dobu, protože těch témat ve vědě, které se týkají nějakých estetických záležitostí, struktur a tak, a mikrosvětu je obrovské množství. Občas tam bude i nějaká fikce, na kterou vás ovšem upozorním, abyste se nenechali nachytat. Mikrosvět je takový zvláštní termín, teď se to skloňuje od rána do večera, používá to kde kdo na kde co. Když si dáte do vyhledávačů tenhle ten termín, tak podívejte se, kolik výsledků vypadne na YouTube a na dalších těch. Je to opravdu jako termín, který se velmi vyskytuje. Jsou na to různý trošku pohledy. Jeden pohled je fyzikální, jeden je pohled takových těch biologů a přírodovědců, tak nemusí se týkat úplně toho též. A proto já vám ukážu, o co dneska půjde. Ještě k tomu mikrosvětu. Já jsem chtěl říct, že dneska je taková móda, všechny nás to zajímá, dívat se nahoru, především s Hubbleovým teleskopem a s dalšíma přístrojema, které byly vyvinuty. Takže dneska se dovedeme podívat hodně daleko do vesmíru a známe už toho a chápeme daleko víc. Takže často zlížíme vzhůru a jsme fascinováni, co vidíme, už jenom to, co vidíme pouhým bokem, že jo, na to, co potom pomocí těch moderních přístrojů. Takže k tomu musí být samozřejmě nějaký přístrojový vybavení, který nás posunuje o velký kus dál. Tady to nemyslím tohleto, to je jenom tak, jako že si všichni vzpomenete jistě na ty přístroje, které jsou teď ve vesmíru a které nás zásobují tak obrovsky krásnýma fotografiemi všeho možného. Denně už je to ve zprávách prakticky. Když se podíváte na iDnes nebo na jiné zprávy, tak vždycky je tam něco z vesmíru. Ten mikrosvět je vlastně, když bychom odhlídli od toho pohledu nahoru, tak jak já se musím dívat, abych viděl, co se promítá. Když bychom se podívali pod sebe, na to, po čem chodíme třeba, na sebe, do sebe a do těch různých organismů a do všeho možného, do rostlin, tak je takový ten mikrosvět, který je složený z neuvěřitelného množství struktur, neuvěřitelných tvarů a
zvláštností. Často jsou to tvary, které jste nikdy na pozemské úrovni neviděli, takže to je opravdu jako zajímavý. Samozřejmě, že my se nezabýváme, to by asi žádný stát nefinancoval, nezabýváme tím, jak je ten vesmír, mikrovesmír nebo mikrosvět krásný, ale jakou to má funkci, co z toho může být dobrý pro člověka a pro poznání vědy a tak dále a tak dále. Že jo? My máme taky prostředky, jak se do těch mikrosvětů dostat, do takových těch, který obsáhne biolog, který není teda tak hrozně mrňavonkej, kam jdou až fyzici. My jsme v tom řádu mili, mikro, nano, piko. U toho nano tak končíme. Máme především k dispozici elektronové mikroskopy a dva typy nám sloužejí. Jednak mikroskopy, kterým se dovedeme podívat do buňky, to je ten horní, ten transmisní prozařovací. Musíme teda tu buňku, většinou ji neprosvítíme na téhletý úrovni, takže musíme z toho dělat takzvaný ultratenký řezy pomocí diamantových nožů a můžeme se dívat, jak ta buňka vypadá, jak funguje a tak. Takže do těch mikrostruktur, které jsou v buňce. A pak je takový známější, hlavně ty výstupy jsou známější v časopisech, v tisku, v novinách, jsou především ty povrchové struktury, kde co vidíte v tom mikroskopu, co je možný, tak hned se zobrazí nějaký detail z toho. Tak to je ten mikroskop řádkovací nebo rastrovací, skenovací, tak to je mikroskop, který je nejčastěji využívaný na to, aby na to se novináři nejvíc ptají ty obrázky. Tady vidíte zrovna klíště třeba, detail a tak dále a tak dále. Tady vidíte teda jeden z těch mikroskopů už na úrovni, který musíte mít, abyste se dopracoval někam dál. No tadyhle máte pohled na velikostní záležitosti, to znáte dobře, tady tu velikostní úsečku, na který jsou ty různé velikosti a hned k tomu teda, kde pracují, kde se teda vyskytují velikosti bakterií a virů a mravence a kde čeho. A taky osa, kde to zabírá, prakticky panuje lidský oko, pak nastupuje elektronový mikroskop, teda optický mikroskop, elektronový mikroskop, pak další přístroje, ale my teda v té biologii se vyskytujeme tady v tomhletom ranku a ty techniky se samozřejmě překrývají, tak když bychom to vzali po těch milimetrech a velikostech dolů, tak okolo toho milimetru si je třeba takovýhle brouk zhruba, plus minus, bakterie jsou zase níž, to je na 10 minus 6 ty mikrometry. Většinou tady tak zhruba ta bakteriální úroveň. Když byste šli ještě dolů na 10 minus 9 nanometry, tak to už je ta spodní hranice, kde se dostaneme s elektronovým mikroskopem, kde ještě něco tak slušně vidíme, tak to už tady vidíte virus při velkém zvětšení, tak tam už jsme na hranici, tam už můžeme vidět makromolekuly a různý ty typy molekul, ty, které jsou pro nás zajímavé. Tady vidíte třeba koloidní zlato, partikule, kde můžeme si zobrazit i protilátky, s kterými jsou spojený, když děláme nějaké imunometody a tak dále, či to už je taková ta nanoúroveň. Vlastně jsou to takový, to už mikrosvět přechází do nanosvěta a nano, to je dneska termín, který je strašně moderní, že jo? Všichni ho taky začali používat, nanobiologie, nanotechnologie a je tam celá řada novinek, i co se týče zdravotních rizik a všech možných věcí, takže to je věc, která se teďka intenzivně studuje taky. Čili my jsme začínali jako biologové nebo lidi, kteří se zajímali o přírodu, tak se zajímal od lupy, pak mikroskop, má to všechno takovou historii, která je zajímavá, ale na to není dneska čas. Takový termín, s kterýma pracujeme, je zvětšení a rozlišení. Potřebujeme se dostat teda do toho mikrosvěta do větší hloubky, potřebujeme vidět ty organismy větší nebo jejich detaily, ale potřebujeme mít dobrý rozlišení, aby jsme rozeznali ty struktury v detailu. Takže z toho optického mikroskopu ze svazku fotonů přecházíme na ten svazek elektronů. Tady to vidíte zvětšení, třeba ta buňka ve prostřed a ta nalevo na optickém mikroskopu, zase to není tak velký rozdíl velikostní, ale obrovský rozdíl je to v rozlišení. Na tom optickém mikroskopu těch detailů moc nevidíme, v elektronovém vidíme obrovské množství detailů. To je takové množství detailů, že necvičené oko se může někdy ztratit
Jo, takový dobrý český přísloví, že pro stromy nevidí les, tak to je zrovna přesně tady to. Už jsem viděl hodně pracovníků, třeba i starších, kteří znali ten svůj orgán, který objevili, nebo nějaký nový buňky dokonale, ale když je viděli poprvé v elektronovém mikroskopu, tak z toho byli nešťastní a týdny jim trvalo, než se rozkoukali. Tohle patří ještě ty mikroskopie a všechny tyhle ty techniky do vizuálních nebo vizualizačních technik, kdy se na něco teda díváme pomocí nějakých prostředků technických, a je takový slogan, který má nám říct, že věříme tomu především, co vidíme a tak, že jo, plus minus. Další fenomén, který tady hraje roli, že ne každý umí vidět. Když se bude 100 lidí dívat na jednu věc, tak jenom někdo z nich si všimne třeba nějakého detailu, který si jiný nevšimnou. Jsou lidi, kteří mají schopnost vidět, že jo. Nemyslím zrovna vizionáře a takovýhle, to už je trošku jiná kategorie, ale lidi, kteří opravdu jsou schopni orientovat se rychle v tom obrazu, a to je taky předpoklad dobrý práce potom, rychlý, takže když se potom podíváte třeba na nějaké tadyhle bakterie v příčním řezu, tak někdo tam nic skoro nevidí a někdo už tam vidí detaily, které do něčeho patří a tak, že samozřejmě se to musí potom, když je potřeba, potvrzovat biochemicky, imunologicky a tak dále a tak dále a tak dále. Tadyhle jsem se ještě spotvořil, se vždycky lidi smějou, tak já to rád promítám. To je to zvětšený oko, chce říct, že když teda proti tomu mikroskopu máme jednu výhodu, že používáme teda dobře skorigovaný zrak, který navíc interaguje s mozkem a dohromady vytvářejí vjem, který takový mikroskop sám o sobě neumí. Že? To určitě to znáte, řada z vás to poznala. Když se díváte do mikroskopu, vidíte tam úžasné věci a pak to vyfotíte a zjistíte, že to na tu fotku nedokážete, to, co jste viděli, nedokážete dostat, nebo je to tam opravdu tak slaboje zobrazený, protože právě ta kombinace toho oka s tím mozkem vytváří ten dokonalejší obraz. Tak, teď je důležitá věc fotografická, protože my potřebujeme ten mikrosvět nějak dokumentovat, že jo? Takže ho taky zobrazujeme. Nejenom teda fotoaparáty, většinou používáme CCD kamery dneska u těch mikroskopů. A to vám chci říct, ale to je důležitá věc. V té vědě aspoň já teda rozlišuju a učím to studenty tři zhruba úrovně. První věc je, a všichni vědci, kteří dělají v té obrazové práci, tak zhruba plus minus ví, o co kráčí, a všichni to dodržují, že vědecká fotografie dokumentární, taková, do které se nezasahuje nebo zasahuje opravdu minimálně nebo velmi kvalifikovaně. Když potřebujete dělat nějakou obrazovou analýzu, tak ale podle určitých pravidel a úpravy, žádný, že tam něco Photoshopem vyeliminujete nebo tak, nebo tam něco přidáte, to vůbec nepřipadá v úvahu. To má velmi přísný pravidla, ta pravidla se ještě zpřísňují, protože za poslední roky je poměrně dost malérů, kdy si některý vědci, kteří jsou něčím tlačený, že jo, nebo nemají ty morální zábrany, že si pomohli tím, že té přírodě trošku něco tam přidělali na tom obrazu, takže teď si redakce velmi hlídají na to, abyste dávali originální obrazy a přesně popsali, musí se přesně popsat, co jste s tím obrazem dělali, pokud jste do něj nějak zasáhli. Tak to je věda. Druhá úroveň je vědecko-populární. To je taky vědecká fotografie, prakticky se neliší nějak od té původní, ale teďka to novináři vždycky třeba z elektronová mikroskopie není barevná. Elektronová mikroskopie originální, tak jak je v své podstaty, je o šedé škále. Takže vy získáte obraz v šedé škále. No a novináři vždycky chtějí, a my jsme to viděli tamhle u toho barevnej, ta buňka, že byla barevná. No tak přidáváme tam teda nějakou něco, co těm lidem to udělá přístupnější nebo zajímavější. Barva je zajímavá dneska pro hodně lidí. To už není ta původní vědecká fotografie, je to už tam určitý zásah, ale zásah definovaný, a je to dělaný především proto, aby se zpřístupnila ta věda, stala se zajímavější. To, co je pro ta každodenní vědecká práce poměrně šedivá, tak se tam přidají nějaký barvy. A potom je třetí úroveň, a to je fotografie už výtvarná, ta vychází z vědecké fotografie,
A tam už se teda může, to už vědou, to, co se nikdy nevydává jako vědecká fotografie, to už je výtvarná fotografie, kde umělec si teda zařádil, tam už se s tím pak může dělat kde co. Člověk by si řekl, že vědci nemají rádi takovýhle výtvarné fotografie, protože jim víceméně zasahují do principu té vědecké fotografie přísný, ale ku podivu je to velmi oblíbený a dneska nenajdete žádný kongres, například elektronová mikroskopie nebo mikroskopia různý, to jsou desítky všelijakých kongresů vědeckých a jsou tam vždycky výstavy. Ostatně můžete si to sami ověřit. Letos v září je tady v České republice, to je výjimečná věc, světový kongres elektronové mikroskopie, má přijet asi 2500 vědců z celého světa. Bude to v kongresovém, na začátku září v kongresovém paláci v Praze. Budou tam ty výstavy taky a určitě budou přístupný nějakým způsobem lidem, čili můžete se tam přijít podívat a uvidíte to sami. Má to webovou stránku, můžete se podívat už na ty přípravné práce sami. Tadyhle vidíte to, když by se to tak srovnalo, ta původní vědecká fotografie, to nalevo, roztoč nějaký, vpravo je jenom vybarvený do sépie, aby byl teda zajímavější a úplně napravo je už výtvarně, teda zkažený vlastně pro vědu, ale řekněme, že v tom umění z nějakého důvodu by se mohl uplatnit, to je ale jenom příklad. S náma spolupracují různý výtvarníci, někdy je to spolupráce opravdu zajímavá. My se inspirujeme a oni se inspirují taky. Nakonec Akademie věd sama pořádala třeba pro vybraný výtvarníky, že se mohli zúčastnit před týdnem vědy. Práce asi měsíc pracovali v různých ústavech, dělali si skici a potom to svý umění představili o týdnu vědy. Byla z toho velmi zajímavá výstava. Takže ten elektronový mikroskop je vlastně vhodný pro všechny tyhle tři úrovně. Především samozřejmě pro tu vědeckou práci, pro tu dokumentární, potom i pro tu popularizaci a pak i to může být zdroj pro výtvarnou práci. Tohle to nám chce říct v podstatě totéž. A pak už teda záleží na tom, kolik vysedíme času u těch elektronových mikroskopů. Zatím teda není možný žádný robotický zpracování, který by to nahradilo člověka. Neexistuje, takže člověk musí u toho strávit určitý čas a vložit do toho intelekt, zkušenosti a podobně. Tak, teď bychom se teda podívali na ten v úvozovkách mikrosvět, jaký tak struktury a obyvatele se tam můžou vyskytovat. Je to jenom malej výsek z toho, je to jenom takový pelmel, co mě napadlo, že by vás mohlo zajímat. Tak víte, že viry, o tom se hodně mluví, že jo, to je pro nás taková záhadná věc. Často se s nima setkáváme a tady už vidíte, já vám nebudu říkat, jestli je to vědecká nebo výtvarná fotografie, to sami už dobře poznáte. Tady vidíte virus, který je zvětšený asi 600 tisíckrát, takže už tam můžete vidět složení těch jednotlivých vrstev z makromolekul a různý další věci. A dá se to využít i na nějaký pěkný zobrazení. Tady je výsledek jedné zvláštní obrazové analýzy, která měla ukázat ty vrstvy, ale nakonec se ukázalo, že skoro zajímavější to bude jako prezentace nějaký výtvarný záležitosti. A tady vidíte populárně vědecký snímek AIDS, viry, HIV, když se uvolňují z buňky, když se tvoří v buňce, tak nejsou vizuálně nejsou moc rozeznatelný, samozřejmě imunologicky nebo biochemicky, ale potom se vizualizují až na tom povrchu, kdy opouštějí buňku, teda ve velkých masách. Tak to je takový ošklivý virus, který v elektronovém mikroskopu vypadá krásně. To je ještě taková zvláštnost. To je možná takový paradox, jenže víte, že oni se takové zjistíte, že to, co nám říkají rodiče, že to taky může být ještě trošku jinak. Třeba takový protiklady, které nemůžou spolu interagovat jako láska a nenávist, že jo? Ale víte dobře, že i takový kombinace můžou být. A stejně tak můžou být prostě i takové věci, že nebezpečná věc člověka nějakým způsobem třeba přitahuje a tak dále, a tak dále. To je spíš teda otázka pro psychologa, ale i vizuálně ty nebezpečné věci můžou být docela zajímavé. Bakterie, to je, kam se podíváte, to je opravdu mikrosvět, je jima napěchovaný,
když je potom mikroskop, který už je dobře umí zobrazit, zrovna tamhle ta delší nahoře, už vidíte, jak se začíná zaškrcovat. To je teda z rastrovacího mikroskopu, to je zmrazená ta buňka, tady ho vidíte na řezu, zaškrcuje se podělení bakterie, tady jsou všelijaký kontaminace bakteriální, který jsme takhle vybarvili, aby byly hezký, protože jinak je to na mrtvici, protože vám to zkazí úplně ty výzkumy. Někde se tam z vody nebo z něčeho objeví bakterie v preparátech. Buňky, tkáně, základní jednotky, z kterých jsme vystavěni, že jo, tak tady vidíte takovou typickou buňku. Tohle to je buňka jednoho z krevního ascitu myši. Tady vidíte vizualizovaný chromozomy, když se teda jádro rozpustí a chromozomy se soustředí do určitých útvarů, tak je možný je vidět i v elektronovém mikroskopu. Tady vidíte mitochondrii, která nám v organismu zprostředkovává dýchání a především má takovou zvláštní původ, že jo. Je tady příčně pruhovaný sval, jenom jako zajímavost a tak dále a tak dále. Tak to byly nějaký obrázky těch tkání. Nevím, kdo z vás je alergik. Já když jsem přijížděl k Brnu, tak jsem začal kýchat a nevím, co tady roste jinýho teda, že moje alergie jarní už v Budějovicích se odehrála, už skončila před 3 nedělema a tady mě to teda znovu chytlo. No tak pokud jste tím postižený a alergici narůstají, tak víte, že to je nepříjemná záležitost a přitom ty alergeny jsou takový krásný, jako třeba pily. Tady vidíte pil lilie, jak je to krásný útvar. Pil nějaký jiný rostliny. Dokonce může to ve vás evokovat i nějaký fantazie, že si dovedete představit. To je taky výhoda právě těch estetických záležitostí, že vás to spojuje, ta věda se vám dostane i do nějakých dalších výšin. Tady zase jiný typ pilu. Plísně, to je taky celá řada hodně zajímavých struktur. Dokonce i máme užitečný a neužitečný. Já jsem entomolog, takže plísně jsou pro nás a houby jsou pro nás věc dost zásadní, když se snažíme třeba nějakého škůdce eliminovat nebo snížit tu jeho populační hustotu. Tady máte svilušky, který a roztoči, někteří bývají taky alergeny a tak dále a tak dále. Takže od těch svilušek jako roztočů už můžeme přejít k roztočům jako takovým. To je velikánská skupina členovců, která je velká a zajímavá, skoro jako hmyz, který je teda takový z těch členovců největší reprezentant. Roztoči jsou zajímavé ještě tím, jednak jsou menší a méně lehký pro zkoumání a je tam veliká rezerva ještě, většina těch druhů je nepopsaná. Roztoči jsou velmi důležitá součást půdy třeba spolu s chvostoskoky, s lísticemi, s žížalami a s bakteriemi vytvářejí vlastně půdu. Tak jsou taky hodně zajímaví, i když jsou prťaví, že na první pohled je často ani nevidíte. Tak tam vidíte všechny možné tvary, adaptace. Z vědeckého hlediska tam najdete spoustu zajímavých věcí, proč ty struktury takhle vypadají třeba, jakým způsobem existují. A pro nás je zajímavý třeba to, že mají úžasné adaptace jako proti predátorům. Tak třeba tenhle ten roztoč, když ho napadne predátor, tak stáhne do takové rýhy na spodní části těla, stáhne končetiny a tím štítkem nad hlavou je přiklopí, takže z něho se stane takový oválnej, hladký útvar a nedá se to prokousnout ani chytit nějak do těch kusadel, respektive dále to vyklouzne. Čiže to jsou velice dobrý adaptace. Tak to tyhle ty půdní roztoči ze skupiny pancířníci často používají jako obranou strategii. A těch roztočů je celá řada, jsou opravdu hrozně zajímavý. A ty jejich adaptace jsou tak samozřejmě
z vědeckého hlediska bychom tam našli vysvětlení různých záležitostí. Tohle to je pro člověka velmi užitečný roztoč, mezi nimi jsou taky predátoři, který je možno využít a byly využitý velice úspěšně. Na, i s Benem to souvisí, na biologický boj, tady je jeden ze dravých roztočů, který likviduje svilušky ve sklenicích třeba úspěšně. Jsou mezi roztoči, ale taky druhy, který v domácnostech škodí velmi a člověku zlobí ho a vytvářejí mu všelijaký nepříjemný situace. Tady je roztoč, který kleštík, který zužuje včelstva. Je to teda tvor, který je velmi adaptovaný na život na povrchu včely a v těch včelstev. Tak to je taková trochu rarita, vypadá to spíš jako krab. Od roztočů rovnou můžeme přejít ke klíšťatům, protože to jsou taky roztoči. Pro nás představují velký nebezpečí, že se o tom píše teďka na jaře, že přežili docela dobře, že budou zase nepříjemný těm organismy, který přenášejí. Je na to celá skupina vědců, kteří se tím zabývají na celém světě. U nás je tradice velice dobrá. V Budějovicích máme hodně silnou skupinu na parazitologickém ústavu, která se zabývá klíšťaty a infekcemi, které přenášejí. Tak zatímco samec nás netrápí, tak samice, tady vidíte především ten orgán vepředu s těma zpětnýma háčkama. Tadyhle ten hypostom. To je to zařízení kutikulární na přední části těla, kterým se vás drží. Ta samička je hodová zabodná a díky těm zpětným háčkům se velmi těžko zbavujete. Víte, že to chvilku trvá, že často utrhnete celý ten systém. Ty drobné částečky, jak vidíte pod těma zpětnýma háčkama, to jsou zbytky mý kůže. Když jsem se snažil ho vyšroubovat, tak takhle zbyly kousky kůže, jak byl docela dobře zafixovaný. A u klíšťat je ještě jedna taková zvláštnost pro nás z hlediska adaptací. To jste si určitě taky, pokud jste viděli třeba na psovi, nebo nedej pambu na sobě, nebo někde spadlou samici totálně napitou krve, tak proti původní velikosti toho běžného klíštěte, než začne sát, je to mnohonásobně objemově zvětšený a každý si položí otázku, jak je to možné, že nepraskne, že když jsme četli, že a učili jsme se, že kutikula je taková pevná, jak to může být udělaný. A udělaný je to mazaně, jako všechno nakonec, protože příroda pracuje velmi obratně, vždycky člověk vymyslí nějakou technickou novinku a holedbá se, jak přírodu převez a tak, a pak se zjistí, že to příroda už má dávno vymyšlený v nějaký struktuře, už to existuje. Ne, že bychom nemohli vytvořit něco nového, ale že příroda jako tvůrkyně těch různých technických vymožeností je velmi zdatná. No a jedna z nich je tohleto, z kutikula toho klíštěte je skládaná do záhybů, velmi parádně poskládaná po těle, takže tam je velikánská rezerva, která krásně stačí na to nasátí toho velkého množství krve, který potřebuje potom k dalšímu rozvoji. Pavouci, to je taková záležitost, určitá část lidí má i psychické problémy, které mají svý jméno, dokonce arachnofobie, znám to dobře ze svého příbuzenstva, tak se pavouku bojíme z nějakých důvodů. Jinak ovšem v mikroskopu jsou pavouci strašně krásní, oni jsou pěkný i takhle, když je budete pozorovat při jejich životě, při útocích třeba na kořist a tak dále. Tropičtí pavouci mají nádherné barvy a tvary. Kuriozní je u většiny pavouků 8 očí na přední části těla. Tady skákavky, které vypadají jak malý tančíky. Teď po těle mají celou řadu struktur, jednak mají taky ty kutikulární záhyby, všelijaký šupinky, tady je báze jedné té šupiny a různý další. Samozřejmě celá řada orgánů smyslových to členovci mají a to je právě pro techniku a bioniku, odbor, který se snaží v té přírodě hledat nějaký vzory pro to, co bychom využili pro náš prospěch technologický v budoucnosti, že jo?
Tak to je opravdu zajímavý soubor takových vymožeností, protože ty hmyzí smysly ty jsou opravdu často velmi dokonalý, specializovaný na určitý věci, jak dovedou vyhledávat něco nebo zaregistrovat něco. Hmyz je můj profesní nejčastější objekt k výzkumu a i k hraní, protože jsem entomolog a když už jste teda zamilovaný do nějakého toho objektu, pak člověk rád se tomu zabývá, jinak tím zabývá. Samozřejmě hmyz má obrovské množství adaptací, struktur, orgánů a tak. Je to, když si vezmete, kolik jenom existuje druhů popsaných, pak potenciálně ještě nepopsaných, kterých je pořád ještě víc než těch popsaných. Co všelijakých adaptací, každý ten druh má něco zajímavého. To je opravdu inspirace nepředstavitelná. A i při té náročné práci, která věda je, tak máte možnost občas tam vidět a chvilku si se něčemu zajímavému věnovat, protože často, když si všimnete něčeho, co jste původně neměli v úmyslu zkoumat, tak to může být zrovna to, co potom může přispět k nějakému velkému objevu a posunu nějakých vědomostí. Často se to stalo a každý vědec se snaží být otevřený, tak jako všichni se snažíme být otevření, aby jsme poznali z různých situací, že se třeba něco děje nebo něco mění a tak dále a tak dále. Tady je příklad toho motýla samce, který má rozvětvený tykadla tak až absurdně, aby se zvětšila ta plocha, kde jsou receptory, kterýma může vnímat pak pohlaví navzájem, že jo, především samci na dálku pomocí feromonu poznávají samice, tak tady vidíte, jak to základní tykadlo se větví ještě na další ty ramena, tam jsou ty smyslové štětinky, které jsou specializované, některý z nich jsou ještě dál dělený, takže je to takový mnohačetný systém, který má teda v sobě ty receptory a smyslové buňky a zakončení, kterýma dokáže registrovat teda ty, například ty feromony na velkou dálku. Tady je jedna taková mechanoreceptorická nebo chemoreceptorická možná smyslová štětinka. Oni se často smějou lidi těm entomologům, že počítají štětinky. No, to je tak trochu k smíchu, já bych se tomu taky docela zasmál, ale je pravda teda, že ty hmyzí štětiny a ty smyslový především nesou celou řadu informací důležitých pro řadu věcí, které v tom životě hmyzu mají nějaký smysl. Čili to se, že my při tom studiu snažíme se porozumět i přírodě tím mozaikovitým způsobem, doplňujeme to, co chybí, ty informace, rozšiřujeme ty, které se zdají být perspektivní a tak dále a tak dále. Tohle to je takový estetický pěkný obrázek. Často to na mě chtějí na výstavách, abych to dal na další výstavu, ale to je zrovna takový zmršený útvar z toho předchozího. Tady je ulomená ten válec té smyslové štětinky a je tam vidět ta membrána, kutikulární, kterou je ten válec upevněn, aby se dokázal pohybovat. A na té jemné membráně jsou zakončení nervové, které využívají ten pohyb, že ho registrují. Jsou na různých stranách, takže když zafouká třeba průvan, když se napadnou nějaký hmyzy, tak dělají průvan okolo sebe, že jo, tak on pozná ten hmyzák, odkaď vítr fouká. Když jsou to smyslový receptory na tlak nebo na dotek, tak ty většinou mají dvě nervové zakončení, dvě takové kuličky, co tam vidíte na tom příčním průřezu. Když jsou to chemický receptory, který registrují nějaký chemický podnět, například ty feromony a tak mají těch nervových zakončení víc. Těch takzvaných dendritů mají jich třeba 12, 15 i víc. Podle toho se taky rozlišují. Někdy je od sebe nepoznáte, ta morfologie jejich, když se díváte tím rastrovacím mikroskopem na povrch, tak je stejná. Když potom se díváte ale na ty zakončení, tak zjistíte, že každý registruje něco jiného. Čili je to taková dost komplikovaná záležitost. Není to výzkum samoúčelný, protože tam přes ty chemoreceptory se dá zjistit spousta věcí. V ústavu, kde pracoval profesor Holý, tak je skupina entomologů, elektrofyziologů, kteří se zabývali právě s úlohou a fyziologií těch receptorů s výbornýma výsledkama, které se potom dali využít pak v
boji s tím škůdcem, s motýly, s mšicemi a tak dále a tak dále. Protože hmyz a členovci mají vnější kostru, tak mají, to je teda kostra, která je na povrchu, ta kutikulární pouzdro, ve kterým je teda ten vrouk třeba nebo hmyz uvězněn víceméně a buď se svlíká nebo nesvlíká nebo nějakým způsobem to funguje, tak všechny ty končetiny a tykadla jsou na kloubech, takže ty klouby jsou dokonale vyvinutý, teď ještě jsou tam všelijaký štětinky, jak vidíte, který dokážou registrovat pohyb toho orgánu, který má ten kloub na různé strany, takže ten hmyz je docela dobře informovaný, dokáže rozeznat, kam ohejbá hlavu, jako zpětná vazba, kam se mu ohylo tykadlo a tak dále a tak dále. Čili vybavený jsou smyslově velice dobře. Teď je na těle celá řada mikrostruktur, který někdy se nedá zjistit, jakou mají funkci vůbec. Někdy jsou vzniklí na místě, kde by neměli vůbec být, nebo u skupin nepříbuzných jsou stejný třeba ty orgány a tak dále a tak dále. Je to strašně všechno variabilní. Většina těch orgánů je nějak hezkých nebo zajímavá, takže se, když se na to díváte nebo to dáte někam na výstavu, tak se tím lidi docela povznesou, protože to ukazuje, jak ta příroda může být zajímavá. Tak tady vám ukážu pár mikrostruktur, které se vyskytují na členovcích. Z nich většinou nevíme, k čemu to přesně je. Tohle to shodou okolností víme. To je část kukly klíněnky jírovcové, která se takovým zvláštním způsobem kuklí, že prořízne ta kukla, než se z ní vylíhne motýl, prořízne tu kukelní komůrku, ve které existuje, vysouká se do poloviny a tyhle ty háčky drobný ji zabraňují, je to podobně jako ty zpětní háčky, zabraňují, aby se ta kukla dostala zpátky do toho místa, odkud se začala soukat ven. Zastaví se v půlce, praskne kukla, vylítne motýlek a rychle odletí takovým rychlým způsobem. Čili to je taková adaptace, aby to bylo rychlý. A teď se dívejte na různé ty struktury. Některý z nich slouží k tomu, aby se voda nedostala do přímého kontaktu s kutikulou, aby tam vznikla vrstva vzduchu, přes kterou dokážou dýchat. Tadyhle to nevíme, k čemu je to dobrý. Možná nějaká ochrana, tohle taky. To taky může být spíš jako ten součást plastronu. To je takový soubor kutikulárních struktur, který zabraňují právě, aby voda pronikla až ke kutikule, takže se tam vytváří vzduchový polštář. No a toho je nekonečné množství útvarů, který v tom mikrosvětě nacházíte. Ať tam dáte cokoliv, tak všechno je nějak zajímavý. Tady vidíte typickou octomilku, slavný biologický objekt, kde se zkoumá genetika odedávna, že jo, a řada dalších věcí dneska v biochemii, v molekulární biologii je to naprosto nepostradatelný druh. Tady vidíte v rastrovacím elektronovém mikroskopu, tam to byla makrofotografie. Tady vidíte hlavu složený oči tam jsou, kde jsou specializované štětinky, které tam mají několik funkcí. Ty různé genetické linie těchto octomilek jsou i morfologicky, mají znaky, které se manifestují tvarově, morfologicky, takže jednotlivý ty genetické linie můžete i v elektronovém mikroskopu rozeznávat. Jsou lidi, kteří na tom dělají obrovské množství výzkumu a skvělé objevy, které posunuli genetiku a molekulární biologii zase o kus dál. Tady je křídlo, část křídla octomilky. Tohle to jsou chemické receptory, chemoreceptory na tykadlech chrousta u samce, který má registruje samici na několik kilometrů přes feromony její. Tady vidíte muží hlavu a kus hrudě, jak jsou ty složené oči dokonale vytvářený. Celý, když se podíváte, tak můžete i vidět, jak jsou, že i takový kvítečky tam vznikají, jakým způsobem se optimalizuje tvar těch očí ještě v korelaci na to, co mají vidět, nebo jakou kvalitu vidění má ten hmyz, to mozaikový vidění není úplně dokonalý proti našemu obratlovčímu oku, ale jsou tam různé adaptace, tak je na dlouhý povídání, co se už na tom udělalo, protože tam ještě jde taky o ultrafialový a infračervený vnímání a další věci a další. Každý ten hmyz má ty oči trošku jinak uspůsobený. Tady vidíte krásný příklad. Tohle to je
ovád, vynikající letec, který strašně rychle lítá a má dva typy, má hranice mezi jemnějšíma nebo menší velikostí těch kutikulárních čoček a větší. Každá ta část je specializovaná trošku na jiný typ vidění. Ten ovád musí vidět dobře, protože jinak by narážel do baráku, že jo, nebo do stromu, což nenaráží. Teďka jsou překvapivý nový objevy. Teď zrovna filmovali let tý od 100 milky při frekvenci 7500 snímků za vteřinu a zjistili, že dovede zatočit do pravýho úhle v tom letu nepředstavitelným způsobem. My už tohleto víme několik let, bohužel jsme, my teda nemáme kameru na 7500, já mám foťák, který umí 1200 snímků za vteřinu, což je ovšem při blbým rozlišení, ale i to je už hodně silný nástroj. A už jsme to taky viděli, tyhle ty manévry, co ten hmyz dokáže, to je neuvěřitelný. Co byste ani řekli, že to z fyzikálního hlediska není možný. Myslím si, že teďka to zase se bude zkoumat. To vždycky se do takovýchhle nových objevů pak vrhne parta lidí a vždycky z toho je něco, co pak přinese nějaký pokrok. Komár, to je taky, já teda se musím přiznat, že komára zabiju, když si na mě sedne. Správně bych to neměl dělat, protože tohle už vás určitě vybavuje nelíbí pocity. Komár je tak krásný, ani ne tak krásný, ale úžasně adaptovaný organismus. Smyslový orgány, kterýma vás dokáže poznat na dálku. Různý adaptace, jakým způsobem lítá, jakým způsobem žije na hladině třeba vody, ta jeho larva a tak dále a tak dále. Tak to je mimořádně zajímavá věc. Je pravda, že komáři jsou jediný hmyz, který mě donutil plakat už jako dospělýho chlapa, protože jsem byl jednou v koncem září na Lůžnici chytat v Suchdole a tam se rojilo tak obrovské množství komárů, žádný organismus nebyl v blízkosti, takže na mě nalitovali houfy, no to nepředstavitelné množství, takže za chvíli, já už jsem musel odhodit pruty a jenom jsem dělal takový dva pohyby po obličeji, že jsem je zabíjel a po rukou. Za chvilku jsem byl plný krve a úplně mě donutili teda zuřivě kopat do vzduchu a vsteky brečet, tak jsem si pak řekl, teda to je ostuda. Takže někdy jsou velmi nepříjemný, že ono taková štěnice a další hmyz, který se k nám pomalučku vrací. No jinak tady je část hlavy toho komára, základ tykadla, ty první články, kde je orgán Johnstonův, který je právě spojený s registrací toho hostitele a řada dalších věcí. Tady tímhle tím vás napíchne. Zajímavé je, že komár patří do much a přitom má štětinky podobné jako štětiny motýlů, že jo? Z nějakého důvodu to ještě není asi tak úplně známý. Tady jsou larvy komárů, po kterých se jde, že jo? Protože ví se teda, že když se udělá hladina, tenká hladina voleje, na povrchu té vody, nádrže, kde žijou, tak tady pro ty trubičky, tam tím dejchá, ze spoda pod hladinou se dotkne, naruší tu povrchovou blanku a nadýchá se a zase se podnoří, tak tam je možný nějakým způsobem zasahovat a tak dále, a tak dále, a tak dále, že jo. Tak rostliny, ty se tak často nevyskytují v těch mikroskopických bádáních, ve vědě samozřejmě jo, ale rostliny jsou většinou krásný něčím jiným, že jo? Tak ale když se díváte potom na jejich ultrastrukturu, to jsou taky mimořádně krásné věci. Tady máte třeba rosivku, která má tu schránku křemičitou vytvářenou tak perfektně, že na těch, tady vidíte dírky, které jsou v té křemičité schránce, ta orámovaná část dole je po obrazové analýze, takže některé ty struktury vynikly. Ta velikost těch dírek je tak pravidelná, že podle nich můžete kalibrovat nebo si kontrolovat kalibraci mikroskopu třeba. Když utrhnete žampion a podíváte se do té nohy jeho, do té třeně, tak tam uvidíte takovouhle strukturu. Při větším zvětšení to jsou ty hyfy, vlákna, z kterých je vytvářena většina houby a takhle vypadají výtrusy v trubičkách ze spoda toho klobouku. Tady je nějaká snaha o výtvarné umění, houba entomopatogenní, která klíčí.
Tak to je spíš taková kuriozita. Tadyhle je teda, když se díváme na ty rostliny, tak část listu, kde je teda část cévy, je tam celá řada, jsou vidět buňky, tamhle vidíte průduch jeden, všelijaký trichomy, ty ještě struktury, které jsou na povrchu, které obsahují někdy nějaké látky, které se vylejvají, obrany třeba tak. Tohle to jsou buňky, respektive útvary, které ohraničují buňky na spodní části listu jírovce, kaštanů. Tadyhle vidíte průduch jeden, který má rostlina dýchá, to je taky celý systém zajímavostí, které jsou s tím spojený. Takhle vypadají žilnatina listů, která někdy se i matematicky dá formulovat, to zakřivování těch jednotlivých kmenů. Dokonce se to někdy podobá i fraktálům a dalším věcem. Když jsme byli děti, tak jsme rádi foukali do pampelišek, do těch bílých kulatých útvarů, že jo, ty se rozlítly, tak takhle vypadá to jedno paraplíčko. Na konci tady toho šlahounu je semínko a tohle je ten padáček, který umožní, že to semínko zaletí daleko. No, teď je jedna fikce, když jsem teda říkal, že bude taková fikce, tak jsem si tak po těch mnoha letech práce na elektronovém mikroskopu, tak jsem si tak řekl, no řekl, tak ono to bylo spíše víceméně na základě toho, že jak představte si elektronový mikroskop, tam je ještě větší šero než tady, je tam teplo v té laboratoři, pracují tam, aby bylo vakuum, tak tam pracují vývěvy, který, když už je to všechno stabilizovaný, tak vydávají takový jemný vrčivý zvuk. No prostě, když jste nevyspalí, tak se vám stane, že zavřete na těch okulárech oči, třeba jenom na chvilku. Tak jsem si říkal, když jsem se pak jednou prudce jsem byl vyrušen, tak jsem si říkal, že se mně zdálo, že se ta struktura nějaká pohybuje a taková fikce byla, že možná, že existují nějaký organismy, samozřejmě, že to nemůže, speciálně v elektronovém mikroskopu není nic živýho, ale že si může člověk i představit, že by tam existovaly organismy s nějakýma tvářema, který by se na nás taky dívali, tak jsem si říkal, jak by asi ty organismy vypadaly z toho, co známe, tak se dívejte na pár takových tváří z našeho mikrosvěta, který studujeme občas. Tohle je hlava parazitické vosičky, která parazituje kukly klíněnek. Tady je známý mravenec, že jo? Výtvarně zpracovaný. Tady máme jinýho mravence. Toho bych nechtěl potkat v lese teda. Tady je zase jiný mravenec ze spoda. Tak to je takový zajímavý ferda. Z kusadly. Tady máme sirána z bergeraku. Nosatec, nosatčík apion, znáte ho jistě z květu jabloní. Tady je jiný nosatec z francouzský Guajány, výtvarníkovou rukou. Tady je, toto je larva stonožky, taky by člověk asi dostal strach, kdyby se s ním setkal. Já když jsem byl kluk, tak jsem čet knížku, jak on se jmenoval, ten ruský autor Ovčinikov, V zemi obřích trav. A to bylo o takovým lékaři, který měl nějakou speciální pilulku a tu, když spolknul, tak se zmenšil na velikost mravence. A teďka ho tam napadali samozřejmě pravouci a tak dále, takže s tím měl veliký trouble a jen tak se dostal nazpátek. Tady je taky jedna z tváří, taky je to shodou okolností dravá vosička, která parazituje na parazitoid. Tady kdybyste chytili ještě blechu třeba, tak do její tváře, kdybyste nahlédli, tak to je taková hodně zvláštní tvář. Ty mikrosvěty holt vypadají trošku jinak, než jsme zvyklí. Krystaly, to je svět sám pro sebe. Už je zajímavý sledovat, jak krystaly rostou, že? A když vám teď ještě si můžete hrát, že ty krystaly, ty uděláte směs různých krystalů, tak z toho vzniknou takový krystaly nepopsaný téměř. Ještě když to trochu obšťastníte nějakou tou barvou, tak tohle je ametyst shodou okolností. A různý další jiný krystaly, který si taky člověk představí, jako kdyby to byl nějaký les na Marsu nebo někde tam nahoře.
celá řada takových abstraktních struktur, které člověku evokujou. Věda a umění, to patřilo vždycky k sobě už odedávna. Ostatně Akademie věd a umění, ta první verze Akademie věd, když to zakládal Hlávka a spol., tak se jmenovala Královská akademie věd a umění. Pak byla doba, kdy se skoro žádný vědec neodvážil o nějakým umění nebo estetice mluvit. Tak teď ještě pár takových hodně, to už je teda opravdu výtvarná fotografie, která vyšla z vědecké fotografie, ale už jí tohle to kdyby. No, teď mě napadla taková hříšná myšlenka, ani ne teda hříšná, spíš co všechno ta naše vědecká mládež udělá, když si chce někdy vystřelit z těch starších kolegů, kteří to třeba někdy přehánějí, že taky teď z poslední doby jsou taky nějaký takový práce, které byly založeny spíš na virtuální realitě, že jo, byl to takový chyták, jestli si toho někdo všimne, tak to se občas vyskytuje v té vědecké literatuře, jako takový vědecký humor trochu, nebo test toho, jestli recenzenti všechno pochytají. Tady je taky takový organismus z vesmíru, rytíř ze Star Treku, slunce se zvláštníma skvrnama, jinak to je ovšem lipoproteinová vakuola z buněk. Tady ty složený oči jsou někdy tak dokonalý, že si člověk říká, že to snad nemůže být ani z přírody. No, taky už lidi napadlo, jak vlastně vypadají takový, když furt hledáme všelijaký speciality při výzkumu něčeho zvláštního, tak jak vypadají takový banální věci, jestli můžou být taky třeba nějak zajímavý nebo pěkný, tak tady se podívejte na obyčejný cukr. Když se podíváme na ty krystaly, sůl nad zlato, taková důležitá látka. Lístky čaje, tady krásně hned poznáte, že to je rostlinního původu. Tady vidíte celou řadu průduchů, které zbyly na těch lístkách, trochu deformovaný, ale pořád krásně vidět. Různý sítkovice z cév rostlin, to je teda pořád z toho listu čaje. Papír, jsem chtěl dát toaletní, ale nestihl jsem ho připravit, ale všechny ty papíry vypadají podobně. Zápalka, to už ani dneska neví skoro mládež, co to je, že, jo? Že dneska jsou zapalovače. Tak když zlomíte tu zápalku, tu její dřevěnou část, tak, nebo špejli, kdybyste zlomili, tak uvidíte krásnou strukturu dřeva typickou. Napravo. Šroub. Taková už hodně obyčejná věc. Drátěnka. Já nevím, teda teďka používáme ty umělohmotový z nákupních středisek, všelijaký krásně míjící, tak tohle to naše babičky a maminky používaly ty drátěný drátěnky, že jo, to dobře to škrábalo ty, zase dneska by to ovšem porušilo tu teflonovou vrstvu pánviček, tak takhle vypadají ty útvary, které tak krásně sedřely tu zaschlou špínu. Pírko ptačí, tady tohle to je teda nepovedená fotografie, ale tohle to je z elektroňáku, tak vidíte, jak to tam je mazaně udělaný, aby to péro, když ho teda zapojuje do letu, tak při jednom tom pohybu umožní, aby procházel vzduch, pak když se zapře do toho vzduchu, tak zase naopak se to tak spojí, že neprochází vzduch, takže to klade odpor. Tak to všechno je lidský vlas. Vlevo vidíte zdravej a vpravo vidíte nemocnej. Jak se od sebe strašně liší. Jsou i nemoci, které jsou takhle typicky, že mají zmodifikovanou strukturu toho vlasu, jsou ještě kroucený všelijak a taky ty vlasy mají úplně jiný mechanický vlastnosti než takový normální. No, teď je moderní písek ze Sahary, že jo? Tohle sice není ten, co tu byl před týdnem nebo před 10 dny,
ten jsem nechyt nějak, protože nepršelo zrovna to, co jsem zachytil na autech, tak bylo něco jiného. Ale tohle to je z předchozí várky, to je taková ta rarita, jak je písečná bouře nad Saharou, pak to vezme vzdušní proudění přes moře, začnou padat ty větší zrnka, nad Francií padnou menší, nad Německem ještě menší, nad náma už ty hodně malý, a pak to ještě letí třeba dál a ty nejmenší potom padají stále, takže zhruba ty písečné zrna jsou ve stejné váhové a velikostní kategorii plus minus, čili to si můžete někdy zkusit, až budou v rozhlase hlásit, že jestli jste si všimli vrstvičky na autě, takže to je písek, který napadal tady ze Sahary, jak si to můžete třeba odebrat a dát si to pod normální optický mikroskop, uvidíte tam ty zrnka taky. Teď vám ukážu jenom už jako na závěr, jak se tyhle ty věci, které jsou estetické, jak můžou být i užitečné, i když to na první pohled nevypadá, že jo? Tak třeba problematika barev motivního křídla, to si řeknete, no to je teda, na co bychom to zkoumali, že jo? Okolo toho je obrovský výzkum, který přines už teda hodně poznatků. Především šlo o to, jak jsou zajímají lidi, jaký je rozdíl mezi těma, když je tam oblast, která má určitou barvu a hned vedle toho je jiná oblast, která má třeba kovový barvy, ty strukturální, tak jak to vypadá, jak je to dělaný, že jo. Tak se zkoumali různý motýly, takhle mají ty šupiny, jak tašky na střeše. No a pak tam jsou celá řada mikrostruktur, když to pak zvětšíte na velký zvětšení. A na nich se láme, tohle to je právě z těch motýlů, který mají ty kovové barvy. Tam se to světlo láme pod určitým úhlem a vytvářejí si ty kovové barvy. Tvorba barvy na motýlí šupině je ovšem daleko složitější. Připadají tam v úvahu několik faktorů. To jsou žebra na vnější části té šupiny. To jsou ty struktury, na kterým se láme to světlo a vznikají především ty barvy kovové. Pak jsou tam dutiny v té šupině, to vidíte ty okrouhlé zelené místa, tak to je dutina, kde je vzduch a kde vzniká taky lomem světla určitý typ barev. Pod tím je ještě jedna vrstva spodní, kde jsou taky malý žebra, to B. A ještě navíc jsou v té šupině barviva, především melaniny, hnědý, který v kombinaci s tím vzduchem a s těma strukturama vytvářejí taky barvy. Čili to je docela jako zajímavé, už se o tom hodně ví a už se to průmyslově zpracovává. Máme očekávat, možná, že už jsou nový typy šatů pro dámy, které budou mít barvy motýlů, tak se máte na co těšit. A má to ještě nějaký praktický výstupy. A pak druhá věc, která teďka prošla taky velkým výzkumem za poslední léta, když se někdo podíval na ty mouchy a gekony, jak je možný, že lezou po skle, že a nespadnou, tak se na tom začalo hodně pracovat. Tady vidíte z Floridy jeden snímek legračního gekona, hračky na chatě. Tohle je ale reálný gekon, který opravdu umí lézt i po stropě a nespadne. A těch organismů, který tohle to umějí, z obojživelníků a obratlovců, teda obojživelníků a hmyzu je celá řada, žáby, některé jsou specializované, vidíte, jak to krásně těma přísavkama držej. No a hodně se zajímaly věci o hmyz, jak to dělají. Tady vidíte takové váčky, které mají na konci končetin, který vychlípějí, nebo už je mají permanentně vychlípený. Tak samozřejmě hned do elektronového mikroskopu a teď se zjistilo, že jsou posetý obrovským množstvím takových zvláštních štětinek, zhruba stejné délky, které mají na konci, ono je to rozmazané, protože to nebyl mikroskop, který zrovna měl největší rozlišení, ale přesto je to tam dobře vidět, takový oválný nebo placatý zakončení a přesně přitisknutím těchto placatých zakončení na to sklo nebo hladkou plochu. Interakcí hraje tam několik rolí van der Waalsovy síly a další věci, úlohu, takže je to teda docela vymakaná věc, protože třeba ta moucha nesmí být tak dobře přitisknutá, aby nedokázala i hned odletět. Víte, že když po ní máknete, tak odletí docela bez problémů rychle. Nemůže to mít zase málo, protože by spadla, čili celý to, když se to potom filmuje při
vyšších rychlostech, tak se zjistí, že oni mají ještě takový speciální pohyby při tom uvolňování. A tak je to celá věda. Tady vidíte podobné štětinky u sluníčka sedmitečního, který taky umí docela dobře lézt. Pinkalinka po skle a tak dále a tak dále. Tak a teďka na závěr jenom, že zpřístupňování vědy vlastně tou popularizací, že je to velmi důležitý a u nás zvlášť, aby veřejnost věděla, co se v té vědě dělá a tak. A i pomocí takovýchhle třeba výstav, který ty mikrosvěty a mikrostruktury představí nebo nějaký zajímavosti z těch strukturálních výzkumů, jako byla tady těch výstav je dneska celá řada, že jo, tady v Brně je skupina několika skvělých vědců, mladých, který mají krásné výstavy tohle typu. A potom, když se tam sejde i mládež, a mládež se většinou hodně zajímá o tyhle ty věci, mikroskopy a tak, to se, jsou hned u toho a zajímají se, že jo. Teď poslední dobou vznikly tyhle ty street výstavy, které v Praze už byly, tady v Brně předpokládám taky v Budějovicích a tak, které jsou většinou hodně, se lidi zajímají o ně a ptají se a tak. My děláme ještě pak specializované výstavy, tadyhle ten mikrosvět už má tradici, už byl třetí díl, podporuje to město České Budějovice, dostali jsme se s tím do Bruselu, my teda ne, ale ty fotky. Dokonce jsem uronil slzu, protože jsme měli tuhletu výstavu taky v rámci Týdne vědy v Národním divadle, na to už je takový i pro vědce, nejenom pro umělce, něco tam prezentovat, že v té kapličce národní, tak už to něco znamená, že jo, a když potom umístili moji fotku asi 20 cm vedle bysty Dany Medřický, do kterých jsem byl jako mladý kluk zamilovaný, nebyl jsem teda zamilovaný jenom do ní, ale i do jiných hezkých hereček, ale ona byla velmi magická, tak to bylo takový zvláštní pocit pro vědce, který normálně nezažívá u toho výzkumu. Jinak teďka hodně se mluví méně malinko o mikrosvětě a začalo se zase o nanosvětě už několik let intenzivně. Všichni už teď spolu tu předponu nano do všeho, že jo? Čili teďka se hodně pracuje, nás se to taky týká třeba nano, jsou ty částice koloidního zlata, které používáme v imunologii jako velmi významnou techniku průkazu látek. A to je tak všechno, co jsem vám dneska v tomhletom oboru chtěl říct. Takže děkuji za pozornost. Tady ještě děkuji spolupracovníkům. A jinak jsem vám chtěl k tomu říct, že to sice jako... co je důležitý? Ta fotografie, že jo? Jestli ta elektronová mikrofotografie vlastně je ještě taková opravdu fotografie, která by ty fotografie taky nadchla. Tak já jsem s tím dlouho nemohl prorazit, až poslední léta mě, a to byl můj takový sen, dostat se mezi ty profesionální fotografy, který si mezi vás, mezi sebe hned tak někoho nepustí, to opravdu musí být. Ale ku podivu tady ta mikrofotografie, tohle to mě nějak umožnila, že jsem se tam mezi ně vepřel a dneska už s nima dělám často akce s těma lidma nejslavnějších jmen, který znáte od nás a tak. A je to zajímavá skupina lidí, s který tím fotografováním vidí ten svět zase jinak a tak. A jsem moc rád, že i ta vědecká fotografie se dostala vlastně na tohleto místo a jsou další. Máme své webové stránky, kde taky všichni vystavujeme a tak dále a tak dále. Čili musíte si odpovědět sami, jestli ta mikrofotografie toho typu je to fotografie ještě, je to jiná fotografie. Oni tyhle ty diskuze většinou, jako jestli klasická fotografie a digitální a tak, že o toho bylo celá řada. Myslím, že užitečnější je fotografovat a zamýšlet se potom už nad těma hotovýma fotografiema, spíš než nad těma teoretickými otázkama, který z nich ta praktická spíš ukáže teda, co je co. Takže vám děkuju za pozornost. A jestli máte nějaký dotazy, tak jsem vám ochoten i hned odpovědět. A můžete mě napsat taky, kdyby vás něco napadlo později, vejda.fk@seznam.cz.